Co jsem to udělal? Co se to stalo? Co jsem to udělal? Co jsem to udělal? Tak si debil, co jsi to udělal? Ne, já jsem sluníčko, ale to jsem fakt nechtěl. No, tak určitě mi na policii. Máme za tebou! Ne, ty vole. Ok, já vám musím dolů. Dělej! Dělej! Dělej, Petej! Hej, počkej, ty jsi ten? Ti chce žlout? Pojďme rychle za nima, Ty jsi za policajtem? Ne vole. Petej, ty vole. Petej, Taník! A ticho. Ticho. Pojďte. Ty vole. Petej. Ty vole. Ticho. Hej, zrovna. To už není poprvé, co se to zbláznil. Ale za chvilku by to mělo být. Jak jako poprvé? To není. Nám už se to stalo, tak musíme tady chvilku počkat a on se pak zase přijde, tak